Dobrý den. Ahoj. Tak jako bychom řekli v České republice. Jmenuji se Dan Burden a jsem z asociace zaštiťující pacienty s úrazy páteře ve Velké Británii. To, o čem teď nedávno před chvílí mluvila Jane, kdy se snažíme propojit služby pro pacienty s úrazy páteře a zároveň propojit je se službami asistenčními. Předtím, ale než na toto téma navážu, rád bych řekl něco o sobě. Po 6 měsících v rehabilitačním centru jsem věděl jistě 2 věci. Jednu věc, že se určitě vrátím zpátky do práce, a druhou, že si určitě budu muset najít práci bez vozíku. Všichni, kteří tam přicházeli, tak přicházeli na vozíku a byli třeba prodejci na vozíku. A byli to lidé, kteří třeba se trénovali ve hře basketbalu. A mohu zrovna teď říct, že po 7 letech strávených tady v této asociaci, ve které jsem samozřejmě zjistil, že práci bez vozíku, nebo pro člověka, který je na vozíku, ale chce práci pro člověka bez vozíku, je nemožné. Alespoň pro mě. Mám tady jeden citát od pana doktora Ludwiga, že jsme uspěli v řízení pacientů ve chvíli, kdy se z nich stanou plátci daní znovu. Existují statistiky, které vám teď ukážu. Jsou jiné samozřejmě pro Velkou Británii a pro jiné státy, které jste dnes již viděli v prezentacích. V Velké Británii máme plus minus 76% populace v zaměstnání, která není tělesně postižená. Ten zbytek je 20% tělesně postižených s postižením páteře a zbytek jiného postižení. Takže otázkou je, proč vlastně jdeme do práce. A ten první důvod samozřejmě je peníze. Potřebujeme také ale sociální interakci, potřebujeme nějaké životní poslání, nějaký smysl a samozřejmě potřebujeme nějaké sebevědomí. A pokud mohu mluvit za sebe, tak práce mi teda rozhodně sebevědomí nedodala. Měl jsem sice velké štěstí, že jsem se asi po 18 měsících po svém zranění mohl vrátit zpátky do práce. Ale dnes vím, že čím déle člověk zůstává mimo práci, tím nižší sebevědomí má. A nějaká sebehodnota, to, jak na sebe pohlížíme, je důležitá. A to, proč chodíme do práce, mimo jiné, jeden z faktorů je to, že to je výzva. Dalším faktorem je samozřejmě zdraví. Takže někteří lidé už tom pravděpodobně znají. Pojďme se bavit o životě po úrazu páteře. Člověk, se kterým jsem byl v rehabilitačním středisku a který
už předtím byl výzkumným pracovníkem, tak během právě pobytu v rehabilitačním středisku zjistil, že vlastně má práci nebo měl práci, ke které se nebude moct vrátit. Obzvlášť jsou to lidé, kteří měli předtím práci, která byla fyzicky náročná nebo vyžadovala hodně fyzického pohybu. Takže co vlastně můžete dělat, když se vám stane takovýto úraz? Můžete se vrátit zpátky k tomuto úrazu, můžete se znovu vzdělat na nějakou podobnou práci, můžete se vzdělávat a časem uvidíte, co vlastně dál budete chtít dělat. No a nebo můžete pracovat jako pomocní pracovníci, jako dobrovolník, ať už je to prostě nějaká práce, která vám, přestože je dobrovolná, může časem přinést práci, která bude placená. Takže faktory, které bychom měli vzít v úvahu a faktory, které všichni známe. Musíme si znovu vybudovat nějaký životní cyklus, systém, nějakou denní rutinu, jak dlouho nám co trvá, která aktivita během dne nám kolik času vezme, koho ke které aktivitě potřebujeme. Zjistit samozřejmě také věci, jako kolik bych dostával na sociálním příspěvku, případně jaký by byl rozdíl v tom, když budu dostávat mzdu ze zaměstnání. A na to je dobré si vzít poradce, odborníka, který vám s tímto pomůže, který vám pomůže to identifikovat, co je lepší. Takže toto jsou nějaké zajímavé informace ode mě a o mně. A zároveň se podíváme na to, jak to funguje ve Velké Británii. V posledních letech bylo zkráceno příspěvky na sociální příspěvky. Politická situace v Velké Británii nám dále říká, že v rozpočtu státu byly sníženy náklady právě na sociální pomoc, a to až o 12 miliard liber. Naše vláda se snaží hlavně o to, abychom se vraceli zpátky do práce. Můžete samozřejmě argumentovat tím, že to, že snížíme sociální příspěvky, neznamená, že se všichni budou chtít vrátit do práce. Ale zatím to vypadá jinak. Existuje fond ve Velké Británii, který nám pomáhá právě navrátit se zpátky nejenom do každodenního života, ale i do práce. Tady z toho fondu vy můžete získat například peníze na software, který potřebujete k práci, nebo třeba peníze na asistenci. Ale i tady prostředky na tento fond se zkrasují. Takže vlastně nevím, jestli je to dobré pro návrat do práce. Pomůže to? Myslím si, že to je otázkou pro Davida Camerona. Toto jsou služby, které poskytujeme ve Velké Británii a které se poskytují ministerstvem sportu. A sám člověk, který nám tady v tomto pomáhá, on sám má tělesné postižení, právě postižení páteře, úraz po páteři. Sem tam se o Daveovi ještě zmíním. Pojďme se podívat na služby v odborné pomoci, jaké poskytujeme.
Většinou se právě snažíme o to, aby se člověk co nejdříve vrátil do pracovního zařazení. Existují odborné kliniky, které mají své odborníky jak na medicínu, tak na zranění, kterými si lidé prošli, a zároveň odborníky na poradce v kariéře. A toto všechno právě pomáhá pacientům k tomu vrátit se zpátky do každodenního života. Máme také software, který se jmenuje New Leaf. Je to software, který je na našich stránkách. A tady ten software je národní software, který poskytuje proces k tomu, abyste si právě našli novou práci. Takže tam zadáte své koníčky, to, co byste chtěli dělat. A tady tato služba je velmi využívána jak jednotlivci, tak odborníky a spoustou lidí, kteří právě benefitují tady z tohoto softwaru. Samozřejmě pracujeme na spolupracujících organizacích, jako třeba centra pro pacienty s úrazem páteře, psychologii, jiné charity a samozřejmě pacienty samotné. To, co dál děláme, je v rámci PR, to, že máme časopis, který se jmenuje Forward Magazine, a zároveň máme webové stránky a píšeme webové články, snažíme se propagovat důležitost toho, co děláme. Toto je zajímavá infografika, jednoduchá, právě toho, co už jsem teďka částečně říkal. Máme asi 9 hlavních odborných pomocníků, kteří si rozdělili celou Velkou Británii na části a pomáhají právě v oblasti zaštiťující pacienty s úrazy páteře. Do této podpory služeb patří také různé tréninky a vzdělávání, výměnné pobyty, zkušební pracovní pobyty jednotlivců. Hodně se specializujeme na znovu navrácení těch, kteří již dlouho nepracovali právě do pracovního procesu. A snažíme se k nám dostat odborníky, kteří sami jsou pacienty s úrazy páteře, takže třeba máme například doktory, kteří mají úraz páteře, ale dále praktikují doktorskou praxi a my se s nimi snažíme spolupracovat a skrze ně se dostat dál. Například trénink na dovednosti v zaměstnatelnosti, to je trénink, o kterém jsem se zmiňoval dříve. Díváme se na program, který je šitý na míru jednotlivcům, pomáháme jim s asistencí při psaní životopisu, dáváme jim pomoc a asistenci
Při pohovorech samozřejmě se také snažíme jim poskytnout zkušenosti v práci a také jsou součástí nějaké pracovní skupiny. Spojnice v odborné pomoci je například taková, že se snažíme propojovat lidi se stejnou nebo podobnou profesí. Například také poskytujeme informace a rady a tady tato pomoc je poskytována telefonicky nebo skrze e-mail. To, abychom tohoto dosáhli, se snažíme hodně skrze spolupráci s jinými organizacemi. Takže hodně spolupracujeme s centry pro zaštiťující pacienty s úrazy páteře. Tady se pro nás naskýtá příležitost k tomu, abychom propagovali své služby. Zároveň s různými organizacemi se snažíme společně vymýšlet cesty, jak poskytovat podobné služby a snažíme se vymyslet nejlepší možné řešení pro všechny. Zároveň se snažíme být opravdu, samozřejmě se snažíme být velmi přesní a snažíme se být co nejvíce nápomocní. Chceme vědět, co člověk opravdu zvládne a co nezvládne. Pokud třeba člověk byl univerzitním profesorem a my po něm najednou chceme, aby jen třídil dokumenty v kanceláři, tak to není správné doporučení tomuto člověku k práci. My chceme samozřejmě, aby se všichni cítili dobře a měli vysoké sebevědomí, no a samozřejmě potřebujeme všichni spolupracovat. Více než 50 lidí z ozbrojených sil nás navštívilo na klinice. 3 lidi jsme umístili na Network Rails Offices na další finanční rok a 15 pacientů po úrazu páteře jsme se zapsali na online schéma link neboli spojnice. A toto je, jak doufáme, že se budeme rozvíjet tento rok. Tak doufáme, že se budeme snažit více pracovat tady na tom našem projektu. Chceme pracovat s zaměstnavatelskou agenturou People Development Group, se kterou doteď spolupracujeme a chceme dále samozřejmě spolupracovat s našimi klinikami odborné pomoci a chceme mnohem více používat dobrovolníky. Budeme se snažit samozřejmě najít více dobrovolníků a samozřejmě chceme více spolupracovat s ostatními. Rád bych mluvil o novém projektu, který jsme během posledních 2 let budovali a tento projekt je ve spolupráci s organizací Network Rail, tato organizace se stará o logistiku
Ve Velké Británii mají přes 34 000 zaměstnanců a samozřejmě mají obrovské možnosti kariérního postupu a vůbec pracovního umístění. Například hledají lidi pracující v účetnictví. A první organizace, na kterou se obrátí, budeme v budoucnosti my, takže pokud budou hledat účetního, obrátí se na nás. Jsou tam různé pracovní příležitosti, například prodej lístků, prodej jízdenek, takže pokud budeme my moci poskytnout pracovníka na některou z pracovního nasazení, z pracovního zařazení, bude to jenom dobře pro všechny. No a samozřejmě je to národní organizace, proto je rozšířená po celé Velké Británii a to je velká výhoda. Oni, abychom se na to podívali z jejich pohledu, chtějí mít více zaměstnanců, kteří jsou pacienty po úrazu páteře. A proto se nám samozřejmě tato spolupráce líbí. Bohužel dneska ty předsudky jsou takové, že když máte určeno, že musíte zaměstnat 3% lidí, kteří jsou tělesně postižení, tak spousta zaměstnavatelů řekne dobře, posadíme ho za stůl a necháme ho tam sedět, ať dělá, co chce. A to samozřejmě není úplně správně. Nevím, jak je to v jiných státech, jestli je to stejně nebo není. Ale my naštěstí díky Network Rail se můžeme podílet mimo jiné na zlepšování sítě dopravní právě i z pohledu pacienta s tělesným postižením. Oni, samozřejmě v co doufáme, je, že nám dají i nějakou praktickou podporu, nejenom finanční, ale že třeba tady všechny ty profesionální organizace jako Network Rail nám mohou poskytnout vhled do zajímavých praktických dovedností, které se můžeme my naučit. Takže tady ta práce na zkoušku je opravdu o tom, že si chceme zvyšovat lidem sebevědomí. Jde o opravdu bezpečné prostředí, kde si lidé mohou vyzkoušet například, jak dlouho jim trvá který úkon během dne. Je to bezpečné i z toho hlediska, že nemusí nutně chodit do práce od 8 do 5, ale mohou si spoustu věcí vyzkoušet a zjistí, jaký rytmus během dne jim nejvíce vyhovuje. A samozřejmě doufáme, že díky Network Rail a tady těmto pracím na zkoušku se do budoucna povede umisťovat lidi na hlavní pracovní poměr. A doufáme, že se jim Network Rail, náš talent, bude hodit. Network Rail chce skrze tady ty pracovní příležitosti na zkoušku poskytnout nejlepší a nejkomplexnější možnou zkušenost těm, kteří se budou tohoto programu účastnit. A rozhodně nechtějí, aby to bylo pouze o tom, že děláte nějakou práci, zároveň vám chtějí poskytnout spolupracovníky, kteří vám budou pomáhat, mentory, kteří vám budou pomáhat v tréninku a budou vám radit v tom, jak která práce je nejlepší dělat. Zároveň vám budou radit v
životopisu a v tom, jak můžete reagovat při výběrovém řízení a další a další. Je tady například Katie Burton, který je 24 let, od roku 2007 je pacientem po úrazu páteře. A tady bych rád přečetl krátkou poznámku od ní. Opravdu bych si přála zažít komplexní 360 stupňů zkušenost na pozici HR generalisty. A National Rail je obrovská společnost. Opravdu bych si vážila a ocenila tady tuto příležitost, kdybych mohla porozumět jejich procesům a zároveň se pobavit s jejich zaměstnanci. Toto je Katina infografika k tomu, jak si to tam bude moct vyzkoušet, 360 stupňů, takže bude pracovat v oddělení pro penze, v oddělení benefitů, na oddělení náboru, na oddělení osobního rozvoje a tréninku a dalších odděleních. A tady je poznámka, citát od někoho jiného, kdo nám poslal právě svou poznámku. Určitě bych se tohoto programu neúčastnil, kdybych neviděl inzerát. Ten jediný důvod, proč jsem se sám přihlásil do tohoto projektu, je, protože jsem viděl, že je možnost pracovat pro Network Rail. Takže, než se dostaneme k otázkám, rád bych vám pustil zajímavá videa, která používáme. A jsou to videa motivační, mimo jiné o tom, co lidé s úrazy po úrazu páteře vlastně zvládnou. Takže se na ně pojďme podívat. Right. About 1990, fell out of a tree, broke my back. I was incorrectly roped in and cut the rope I was suspended from and fell 30 feet over a tree. So all the family drives out in the car, 4 surfboards on the roof. Corner of the road, there's a bit of deep sand, and it just catches the wheel, and the car turns twice and land on its roof. You always have a life plan. Well, certainly I did, and it's almost like someone's just thrown a bomb in the middle of my road, and it's just totally exploding. I've got to find my way around it. My name's Jason, and I was injured in 1999. I was studying a marketing degree in Cheltenham at the time. I was also DJing in a nightclub. And then it was about 9 months after that, in the summer of 99, that I had my accident. I broke my neck playing rugby when I was 17 in 2004. I've been paralysed from the neck down and dependent on a ventilator to breathe. I fell down on a cliff when I was on holiday in Devon when I was 20 years old. I broke my neck at level C5-6. Loved the work that I did, the patients that I looked after and everything that I did about it. So yeah, it was very difficult then having to take that step back and knowing and accepting that I'm not able to do what I used to do. I had to give it up for a while. I had the deck still, and I had them set up for me when I returned home from hospital of a weekend. But they were sitting on the table and it frustrated me because I just couldn't function. I sort of given up for a little while because I worked and lived in the countryside, which isn't a particularly accessible place, not even for regular people. So I'm very angry about that. You get a pretty strong riot act, when you go in. You'll never walk again. These are the parameters. Don't think of anything else. Work out what you can do with what you've got, but don't think you're going to get better. Which is very good because it focuses you on what you need to do rather than wishing for what you might want.
Following my injury, I spent 9 months in hospital in the National Spinal Injury Centre at Stoke Mandeville. Whilst I was there, I had to kind of reevaluate my goals and how I was going to lead a meaningful life. It made me a little bit unsure about going back into DJing in venues and whether I would be accepted. I started looking at what I could do, not what I couldn't do. And then life has a new and different meaning, doesn't it? My name's Rob Smith. I'm the director of the Active Hands Company. We've been a limited company since 2007, and we are growing about 50% every year. I always wanted to grow Christmas trees. I thought I could make a Christmas tree business that is accessible. Photography is what I do, working mainly in the advertising world. I shoot in New York, I shoot in France, I travel all over the world. Coming through these doors for the first time after the accident was filled with a bit of fear and a bit of excitement. We had to put a little scissor lift in to the front door, which runs off a little remote. That gets me in the door. To get me up and down the 2 floors here, we had to fit a lift, then we had to level the floors. So all the little bits and pieces you have to put in place to make sure you can make it happen. They're not insurmountable, it's just planning. I studied for my law degree full-time, so that was over 3 years. And that was quite intense in terms of travelling to university every day and then having to work when I came home in the evening. But it was just a case of time management, as it would be for an able-bodied person. That's what it was. I don't think it would be right to hide behind the disability as a means for not being able to study. At the moment I'm doing a television production and screen media degree. It's a 3-year course. I'm in my 2nd year at the moment. After this year I've got 1 year left, and hopefully I'll finish with hopefully 2-1. I'm not looked at as a wheelchair user, I'm just looked as part of any group of students. So, and no one dwells on my wheelchair. That's the last thing that comes in everyone's mind is that I'm in a wheelchair. I'm Michelle Prested. I work at Birmingham Children's Hospital. I've been a nurse since 2004 when I qualified, and I've worked previously as a hands-on frontline staff nurse by supporting the students and the newly qualified nurses when you see them develop and their enthusiasm that they take from me. I find that rewarding. After some time, I developed the Active Hands products. Went through lots of different stages of development with those with my mum, who was helping me very much at that stage, making her on her sewing machine at home. I found that they're really good and I could do lots of different activities that otherwise I wouldn't have been able to manage. Friends of mine from wheelchair rugby and other sports I was involved with said that they really liked the products and could we make some for them as well. I was taken on by a promoter in London and started DJing in London again. I have a show on the radio station, do that once a week. A friend, a DJ friend, said I should get on there. At first I said, oh, I don't know how that works with the broadcasting side of things, but I'm glad he persevered with me and got me on there because it's been brilliant. It's just, again, opened up so many doors and I've met so many other DJs and great social life that comes with being on the station as well. If you set your sights on a goal, if you want to embark on a career, there's no reason why you can't. There's assistance out there, whether it be for studying with the Disabled Students Allowance or whatever type of assistance you need at university. There's provision there to help you, and when you start work, there's government schemes such as Access to Work, which are there to enable you to go to work, whether it be a scribe, as I've got, or voice recognition, whatever it may be to allow you to work. There's no reason why you can't, but it just takes some planning and a lot of determination. It's not the end of the world, it's the start of a new adventure. I'm certainly on a new path now. I'm not running through the roughs of it, I'm actually on a path. I'm not entirely sure where the path is taking me, but
I'm keen to follow it. We're really encouraged by the feedback that we get from people using our aids and saying how much independence they've got from them, how it's helped them to get into the gym and get confidence and lose weight and to do other activities that they couldn't otherwise do. So we're really proud of the company and we're really looking forward to developing it, bringing out new products and going forward in the future. Life goes on, you know, there's a lot out there to be had. I wouldn't say I was that successful. I would say I'm on the road to success. And I'll always be on the road to success. Give it time and dream your dreams of what you think you could do, what you'd like to do. Because you pretty well can do it. It's just how you're going to make it happen. Takže to je všechno. Máte někdo nějaké otázky? Moc děkuji, Dané, za tuto výbornou prezentaci a chci se zeptat, jestli jsou tady nějaké otázky. Moc děkuji, Dané. Mám 2 velmi krátké otázky, velmi praktické otázky. Ta práce na zkušenou, jak dlouhá je? Je tam nějaká standardizovaná délka nebo není? Já bych odpověděl tak, že to je opravdu velmi nový projekt od tohoto dubna a proto nemohu říct, na jak dlouhou dobu jsou jednotliví účastníci umisťováni. Dívala jsem se právě na ten příklad mladé ženy, která se podílela se účastnila tohoto programu na HR oddělení. A když jsem se dívala, že tam má 5 jednotlivých sekcí, opravdu mě zajímá, jak dlouho musí takovýto člověk být umístěn právě třeba na takovémto projektu. A myslím si, že se určitě díváme na časový horizont několika měsíců, protože Network Rail chce hlavní faktor, kterého chce dosáhnout, je to, že lidé získají nové dovednosti a znalosti, budou vzdělanější. To, jestli dosáhneme toho, že se slečna umístí v této společnosti, to ještě nevíme. Další otázkou je otázka na New Leaf, na software, který jste vyvinuli. Chci se zeptat, zdali mohou lidé, kteří nejsou pacienty po úrazu páteře nebo součástí vaší asociace, mohou do tohoto softwaru se přihlásit? Ne, nemohou. Pouze pokud se stanou členy naší asociace. Ale samozřejmě všichni jsou vítáni. Ano, děkuji moc.